Ahoj kamarádi, u dalšího videa CVRK Fishing. My se teďka vrátíme rok zpátky na jedno místo, které jsme s Lukášem nazvali Štičí tůně. Protože jsme tam našli jenom samý štiky. Přesně tak, bylo tam přeštikováno. Jeden tloušť, vlastně, když si pamatuju. A byl tam pak na feeder, jsme taky chytali nějakou dobu. Zkusili jsme to. A tam jsme chytali co za ryby? Tloušťák? A oakley? Myslím si, že se tam taky objevila. No. Takže? Ideální strava pro štiku. Vzali jsme ULka a vyrazili jsme chytat a tady uvidíte, jak to všechno celý vypadalo. Přesně tak. Here we go. Tak, já si vemu nějaký prut ještě tady. Já mám tu ULka dole, viď? Mhm. Kde mu je? Ano. Tak mám ten svůj. Bude vyndat skvěle, si myslím. Tak, já to mám i s lampárdem. Tak, a ty máš tady. Tak, ty si musíš ještě váznout něco, viď? No, budu muset. Naštěstí tady mám i pstruhový batoh, takže... No vlastně. Pozor, je to přes tu špičku. Ano, vidím to. Chceš slabý lanko? Asi ne. Ne? Budeš vázat napřímo, jo? Tentokrát, jo. Tady bude spíš tloušťák a tak. Já bych tu štiku jako typnul taky, ale... Myslím, že na ní je tady docela proudná voda. No to já si myslím, že tady je líná teda. Tyjo, ty si to teda ovázal teda hodně pečlivě a poctivě. Tak jsme začali sérii o feedru a už to chceme prováčet, tyhle. No jasně, ULko. Ale tak musí být. Musí být sranda. Nejdřív musíš vyprovokovat ty dravce, aby se ti tam stála bílá ryba, ne? Přesně tak, bílá ryba. No a si tam přidám k tomu půl gramu ještě gram. Nebo něco. Jo, ty vole, já ho nemám, tyjo. Fakt, jo. Nevím, kde zůstal. Já mám, jako, mám jenom svoje takový ty kleštičky. Někde to prostě zůstalo, možná nemám v kapse někde, ale ještě jsem to ne... Když ho nenajdeš, tak ti jeden dám. No tu už mi jeden dal. Ale tak to bude za to, jak jsme ho tenkrát házel a hodil ho do vody. Vzpomínáš na ten moment? Ne. Na těch rybářských závodech? Na návsi? Jo, to bylo ještě na návsi. No právě. Náves. Asi už nepomocí. Kde? No, se tam úplně nedá moc dobře jít. Ale půjdem. To jsou akční scény. Tyvo, to byl záběr jako kráva. Kámo. Teď ti to vypadlo z držky, to byl záběr jak svině. Ty vole. Kámo.
To byl hardcore teď. No ty vole. Krásně z propadu. Hodně dobrý. No, kamaráde, upadla mi další ryba. Ty vole, to není možný, ne? Jsou ryby, který nezvednu. No to snad ne. Hned po dopadu. Jída. Přivážeme. Kikr nemá ocásek. Ne. Ukousli, ty vole. Tak tam dám teďka černou nástrahu bez ocásku. Tak to je hodně dobrý, jako.
Hele, mám rybu. A pěknou rybu. Pojď, kamaráde, prosím, s podběrošem. Kudlo. Dívej se. Tak to jsou kudly. Nádhera, ty vole. Jo, to je pěkně olejová. Kamaráde, ale vidíš to? To jsem teda čekal, že bude spíš okolo tady na té vodě. Vole. Hele, na ULko, tak to mě ho hodně potěšilo. Tak to je jasný, proč padej. Mě tam bude vidět kudla nádherná. Hele, ona je sice jako malá, ale na takovouhle vodu, prostě na takovouhle tuň. Takovýhle nic. Jo, prostě co si jako přát, jo, díky moc, hele. A jde do vody. Ale ta je mladá, má krásné zoubky. Super, to mám radost. To mám radost. Tak, ale... Já ti ale něco dám do zásoby, kamaráde. Tam musíš dát ale lanku, ty jo. Neříkej mi, že já jsem všechny utrhal, ty lanko. Kamarádi, tohle to bylo krásný. Měl jsem 3 krásné záběry na prutě. Byly to krásné ryby. A na takovouhle říčku, tuňku, jo, prostě. A jedna mi upadla, tak to mi jako mrzlo. Prostě to jako šla plně ke dnu. Já si myslím, že byla větší než ta štika, co jsem chytil. No. A pak byl další záběr, to jsem to táhnul pod ně, hodně líně teda, jo, a to byl takový opatrnější a najednou zase ryba a zase mi upadla. A já si myslím, že to tím, jak mám malý háčky, tak prostě jsem tu rybu jako nesek, jo. A pak jsem si všimnul předtím, než jsem chytil tu štiku, takže ten kikr, co jsem tam měl, tak mě ukouslý ocásek. Tak mě napadlo, že mi fungovala varianta ukouslýho ocásku u černýho magneta malýho a hned přišel záběr, prostě ryba, a bylo to super. Yes, a to je, tak kamarádi, to je hezčí ryba.
No tak to je nádhera. To je krásný. Hned na začátek takhle. Wow. Poctivá ryba. A tohle. Na začátek takovýhle pěkný buchanec. Super. Musíte ta ryba vidět. Wow. Super. Tak. Ty blá, to byl poctivý buchanec. Tak jste to viděli, žádný šlágr to teda rozhodně nebyl. ale co se týče dravců, tak mě překvapilo, že na vokou nás... Lukáš tady má dítě. Dcera má nápad, ale odmítá ho říct. Ale na vokouna jsme nenarazili. Byl tam jeden tloušťák, vlastně ten byl na mouchu. A na ULko vlastně, mně se hrozně líbilo, že vlastně třeba něco nefungovalo. Tak jsem řekl, hele, dám tam magneto bez ocásku. A najednou, bum, hele, je tam štika. Takže magneta bez ocásku, bez kopítka, i tak funguje jako dobrý smáček. Takže když se vám utrhne nástraha nebo roztrhne, tak ji nevyhazujte, zkuste ji ještě nějak, třeba jako na styl smáčka, něco takového využít. Je to škoda. A dá se na to chytat a fungovala tam hodně tmavá barva. Ty jsi měl nějaký záběr, ale nepovedlo se ho pak proměnit. A proto my se vydáme už teďka ve středu ve videu na Štičí tůni ještě jednou. Vydáme se na tu řeku a vy se tam dozvíte, proč se té řece říká řeka strachu. To je jedna věc. Ano. Uvidíte tam další zajímavé dvě místa na té řece, kde se dají chytat ryby. A uvidíte tam spousty zajímavého a dozvíte se i spousty zajímavých věcí o našich cestách po pohraničí. Takže nezapomeňte nás odebírat, pokud je toto první video, na který koukáte, ještě nás neodebíráte, aby vám neunikly další videa. Dejte like a napište komentář, jak si užíváte objevování různých neznámých revírů, jaký chytáte ryby na podzim, na přívlač a... A nebo jak tuníte natržený nástrahy. Tuníte. Tuníte. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj. CBRK. Čau.